Takže zdar lidi, já vás tady bych chtěl přivítat takové menší informačky, že bych vám chtěl oznámit, že vyšla nová verze Minecraftu 1.2.2. Zatím není multiplayer na to, ale brzo bude. Netfire.cz, pokud na něm hrajete, takže přecházet nevím, jestli bude, ale myslím si, že by měl. Protože jestli čtete jejich web, tak by měl přecházet. Tak možná se tam dovíte, co a jak. Že doporučuji tuto verzi stáhnout, já už ji mám, ale teďka jsem na 1.1, protože ještě není na 1.2 multiplayer, ale brzo očekávám, že bude. Stejně jako u 1.1, že je se na co těšit a příjemnou zábavu při té nové verzi. A gratuluju té nové verzi. Že zatím se mějte, tohle byla taková krátká informačka, že se zatím mějte a u dalšího let's playe čauky.